si koupit, podívejte se různě do Číny, na AliExpress, eBay a takové. Banggood třeba, Gearbest. Rozhodně ta pistole je super, hodí se vám všude, kamkoliv. OK, teď vám ještě ukážu loadout mojich nožů. Takže za prvé jsou to ty Shadowdaggersky, co jsme dneska vyráběli. V celku hustý knife. Potom tady mám Bowie knife. Ten jsem vyráběl něco rychle než Shadowdaggersky. Potom tady mám Huntsman knife. Taky hustý. Tady je ten God knife, co psalo hodně lidí do komentářů, že je hezký. Pak tady mám taky ten flip knife, ten Cancer klasický. Flip knife je hodně starý. Pak tady máme motýlek. Taky můžete vidět, že je přestříkaný různýma barvama. Jsem si s tím pohrál. A tady je můj Karambit Fate. Koupil jsem si to za nějakých 600 korun. Motýlek mě vyšel zhruba na nějakých 200, takže rozhodně neváhejte a kupte si. Pokud se vám teda video líbilo, tak zanechte like, koment a čus.